Ve studiu investičního webu dnes vítám pana Martina Urbana, hlavního makléře z BrokerChat. Dobrý den. Dobrý den. Jaký je váš výhled na tituly obchodované na pražské burze v letních měsících? Tak já si myslím, že letní měsíce budou velmi zajímavé, protože všichni čekali, co přinese květen, typický měsíc, kdy akcie často padají a tím pádem spíše v těch letních měsících dochází stabilizaci a růst směrem nahoru cen akcí. Tentokrát k tomu ale úplně tak nedošlo, protože akcie sice klesly na pražské burze přibližně o 1%, ale nedošlo k nějakým větším výprodejům, takže teď všichni čekáme, co ještě přinese červen. Každopádně tak, jak my to teď vidíme v tuto chvíli, jak vidíme nastavené ceny akcí, tak vidíme ještě mírný pokles, který bude probíhat na začátku měsíce června tuto dobu, možná do půli měsíce přibližně. A pak bych spíš očekával, že cena akcí se bude stabilizovat a přes ty letní měsíce si myslím, že bude typickému průběhu, to znamená malé objemy obchodů, ale mírný růst ceny akcí. A když bych se podíval konkrétně na tituly, které si myslím, že by mohly být zajímavé, tak když se podívám na pražskou burzu, jednoznačně ČES, to je papír, který doporučujeme často a poslední vývoj událostí okolo tohoto papíru jsou, myslím, jednoznačně přejí. Poslední zprávy, jednoznačně odklon Německa od jaderné energetiky, to znamená růst cen elektřiny, které bude probíhat, než se najdou další zdroje, což znamená vývoz ceny elektřiny a to jsou samozřejmě dobré zprávy pro akcie ČES, takže já si myslím, že to je akce, kterou investoři určitě nic nestratí. Dále si myslím, že velmi zajímavé můžou být akcie společnosti NVR, protože akce NVR tuto chvíli bude trošku pod prodejním tlakem, protože máme tady IPO, Jastřabská, to znamená konkurenta tady v regionu, zároveň tady prodej 6% podílu, který mají majoritní vlastníci. A na druhou stranu zase zařazení do indexu, které očekáváme, které bude v tomto měsíci a bude na Londýně. Takže já si myslím, že potom, když tato akce bude chvilku pod tlakem, možná trošičku ještě klesne k 230 korunám, tak tam si myslím, že jednoznačně by mohli investoři nakupovat a nebát se, protože z dlouhodobého hlediska jistě ceny uhlí nebudou klesat, ale spíše půjdou nahoru. Takže to je takový ten náš pohled. Z dalších titulů si myslím, že určitě zajímavá i může být Komerční banka, taková stabilita, trošku jistota. A jestliže budeme předpokládat, že situace v Řecku se uklidní i restrukturalizace dluhu nebude velká, tak si myslím, že to je určitě titul, který má růstový potenciál před sebou.